Tak, je čas, aby jsme to dokončili. Smrdíš safe a čtvrtá mise, je to tak? Já nevím, co jsem si odemkl. Krysu s tlumičem. Já mám pocit, že jsem si odemkl toto SMGčko, ale nejsem si jistý, ne hovno, neodemkl. Já jsem si odemkl crossbow, brokovničku a toto jsem si chtěl vzít. Jo, jdeme na to. Ježišimarja. Hej, nemůžu ovládat ten kanón, počkej, nemůžu. Ne, já nemůžu. Ježiši. To má dobrý damage. Hello there. Hele, už jsou tady hezky obyčejní. Kámo, já na ně jdu jenom pistolkou. Když říkám, jsou to ti obyčejní, že? Takže... Ježíš, zase sudy. Ty vole, to ničím, jak z tebe rychle. Hej, co to mám za zbraň? Dobrá, já jdu zkoušet toto. Čau. Já jsem až moc silný, nejsem. A škoda, teď toto nevanšetuje, ale kdyby ano, tak by to bylo až moc broken, I guess. Škoda, doufám, že to budou náboje. Na secrety seru. Čau. Ok, to bylo těžké. Ježišmarja, tady tenhle ten. Co by se měli? Dejně náboj do tohoto, děkuju. Banán. Já to ničí strašně rychle všechno tou pistolkou, ta pistolka je strašně silná. Já na něho nevidím už. Já tohle zkusím zabít pistolkou. Ty vole. Hey, that's pretty good. Ty shotguny mají strašně divný hitbox. Ale taky to nedává na one shot tady ty, s tím machine gunem. A všichni jsme zabil na one shot. Ne, ty hovne. Může jít buď sem nebo sem, já půjdu na tribemany, já si myslím, že to je zajímavější než vojáci, které už viděl každý. Ne, tam byly náboj. Yeah. Kámo, proč to vydrží zase víc než vole voják? Vycvičený voják ti vydrží méně než skurvený domorodec. No to je jedno. Borce bude polévka, ty vole. Co to bylo? Nový pistolku jste krátcí. Ježišmarja. Ještě jsem nešel s tím raketometem, že? Ale asi do toho nesmí plýtvat náboje. Můžu mu pomoct? Zase ne, že? Nebo můžu? Nemůžu. Ty vole, ta raketomet nikdy nesklame, hej? Co to za Pokémona? Ty vole, nějaký dědeček, ty vole. Ahoj. To už jsem na konci? Ne, už jsem se let. To myslím, že není to není finální boss, to nemá hlavu v bádaně. No konečně. Aha, ok. Já nevím, jaký to dává damage tak rozbojený, jestli něco dělám nebo nedělám, ty vole. Nepřijde mi, že to dělá tolik. Já se poseru, já do ničeho nemám náboje. Já se to, proč jsou růžový? Oni jsou vlastně tady taky růžový a tě vytrží, vole, jak se vině. Já nemám náboje, borci, vole. Já tady budu zabíjet půl hodiny. Yeah. Tak ahoj. Čau. Aha, ok. Já jsem to neradovat začal střídat, najednou jsem dal kill. Dejte mi náboje. Ale tak, aby mě nespadly dolů, prosím.
Kámo, jak to mám vyhrát na tu těžší obtížnost, když už teďka mě ubrali jak svině. Pěte mě na boje, ano, děkuju. Chci na boj do tohohle. Hele, to z komandři. Trošku růžový vydrží víc, vole, k čemu jim jak jim pomáhá to, že jsou růžoví nahoru? Oni jsou teplí a díky tomu jsou odolnější, prostě chápeš? Yeah, this big brain time. No konečně. Já bych rád šel speciálních zbraní, ale já si to chci nechat pro všechny případy, vole, protože tady je strašně málo nábojů. Ono to one-shotuje. Kámo, to raketomet je úplně... Ty pičo. Dej náboje. Nice. Další, nice. Nice. Ještě jedny, pojď. Já jsem tak rád, že jsem si vzal ten Deagle s tím nekonečným nábojem a kámo, bez toho by to bylo tak strašně perfect pains ten level. Nice, došel vám náboje. Do těchto nepůjde se special. Zbraní. Kámo, já zkusím zabít tyto pistolkou, mě zajímá, jak rychle zabiju. Jako nebylo to úplně nejpomalejší, ale... Jako s kým by to bylo o dost rychlejší, že? Na tom se asi shodneme, no. Náboje? Náboje. A hele, finální kolo, no, finální level. Finally. Na něj se musíme zabíjet, nebo nemusím? Aha, ahoj. Já nevím, jak se tam zapadlo, ale já nemůžu ven. Mně to neskáče. Už mě to skáče. Mám do všeho full naštěstí. Tak jdeme na finálního bose. Helikopter! Jako brzo neletělo moc rychleji než ta raketa, hej. Tak. Jako hojdu, tím to mám v piči. Já nevím, jestli to můžu spadnout nebo nemůžu. Já nevím, jestli tím tomu dávám damage nebo ne. Tady si myslím, že lepší zbraň to asi nebude. Jehe. Jak se to mám vyhnout? Co to tomu nemůžu vyhnout ani, vole, co to je za mrtku? Ok, tak tady by bylo taky parádní zase toto. Ježiš, já tady skapu, ale. Protože ten zasaný laser mi dal moc velký damage. Ale já tady nechci umřít. Nice. Kamoši to nic nedělá, tak už. Dobré je to. Let's go. By the way, to není všechno, ještě tady jsou další obtížnosti, ale to nevím, jestli budu dělat. Můžu dát play again a jedna těžší obtížnost. To jsem si odemkl, pěkného. Tady tuto věc. Tady tuto věc. A to je všechno. Takže já si dám zase to, protože to miluji. A já nevím, že bych zkusil tohle, to si mě celkem rád taky. Ale co ty zbraně dokážou a jak bude vypadat normál, což je tam více enemáků a jsou tam i jináčí enemáci na místech, kde bych si nečekal. To ukážu to až příště, pokud o to samozřejmě bude zájem.
Anyways, pro komando by to prozatím bylo všechno, možná už i na furt, a já se loučím.